Já vás srdečně zdravím. Tady je Radžniš a vítám vás u náhodné věžby. V náhodné věžbě nám téma a výkladu dávají karty, ale já bych pro dnešek zkusil vytáhnout věžteckou tyčinku, která nám to otevře. Vy si zatím vyberte A nebo B jako jednu ze stran těch tyčinek a můžeme se do toho směle pustit. Já si dám tady stranu ostatní tyčinky a jdeme na to. Takže Ačko, uzdrav své tělo, objev svoji sílu, najdi svůj směr, pak půjde vše samo. Teď se zdá, že je to jinak. Pracuj více s dětmi, děti jsou radost. Proč tě tolik trápí? Béčko, zdá se, že jsi v rozvalinách. To je ale dobrá zpráva. Podařilo se ti zbourat stará omezení. Teď jen směle vykročit. Pláč, zranitelnost, není na škodu to ukázat. Přijmi svou osobní sílu. Nesmíš tolik manipulovat. A chodí mi tam dodat ze strachu. Tak to je věštecká tyčinka, která nám to otevřela. A teď už se pojďme podívat na to, na co máme vyložit pomocí karet. Vnitřní spokojenost, vnitřní naplnění, vnitřní radost, láska k sobě samému, duchovní láska, karmická láska a citové osvobození. Takže to je téma dnešního výkladu. Tak se pojďme podívat na to, co vám brání v tom, abyste dosáhli tohoto stavu. V prvé řadě mi tady chodí ty děti, o kterých už mluvila věštecká tyčinka, potažmo i váš vztah k vnitřnímu dítěti, k vašemu vnitřnímu dítěti. Co vás odděluje od tohoto v tom základu, je třeba i vaše vnitřní uspořádání rodiny, skrytá symetrie lásky. Možná pro někoho z vás přišel vhodný okamžik nahlédnout tu skrytou symetrii lásky v rodinných konstelacích. Chodí mi tady čistě skutečně rodinné konstelace. Ne žádné odnože rodinných konstelací, čistě ty klasické rodinné konstelace, abyste viděli, co se děje ve vaší skryté symetrii lásky v té rodině, abyste něco málo třeba poupravili, když by bylo nutné, ale to vědomí vám dá klid a to vědomí vám dá takovou vnitřní jistotu, že třeba jo, dělám to správně, a nebo tam uděláte tu korekci a budete vědět, super, dobrý, že jsem tam byl, dobrý, že jsem to zaštítil duchovně. Chodí mi říct zaštítil duchovně, že ten velekněz dává záštitu duchovní zde velekněžce a dítěti. A zároveň je tady i něco, co chcete dát do praxe delší dobu, něco v tom duchovním slova smyslu, v duchovních vědách, v vozovkách, nějaký duchovní princip chcete dát do praxe, ale pořád to nosíte v hlavě a neděláte to. Takže vlastně, když to začnete dělat, tak se začnete mílovými kroky přibližovat tomuto stavu. Pro někoho to bude třeba
znamená spojení se se svou duchovní tradicí, se svými předky. A pro někoho to bude spojit se se svými mistry, pro někoho to bude spojit se se svou školou, spojit se s vědomostmi, připojit se k někomu, k něčemu, být součástí nějakého celku. A teď to nemyslím doslova a do písmene, ale i přeneseně. Je vidět, že aby tady bylo také nějaké uspokojení, je potřeba vykonat větší, nebo je třeba vykonat cesty s větší lehkostí, než je vykonáváte. To znamená, vaše vnitřní nastavení vůči cestám je hodně stresující a zatěžující, ve všem je tam nějaký problém, vakl, a vlastně byste si měli dávat pozor na to, jakým způsobem si svoje situace vytváříte, jak je programujete. A je zajímavé, že tady je hodně bojování za svoji pravdu, vidíme to tady přímo v konfrontaci s tím SM kalichů, máme tu SO mečů, je tu snaha zvítězit, přičemž tady vidíme Jolni a tady vidíme Lingam. To je mužský princip, to je ženský princip. Já potřebuji víc v srdci přijímat, než vysílat, bojovat, určovat, řídit, jak je to správně, jak to není správně. Přijímat to, co se děje, přijímat druhé lidi, přijímat situace. Takže ta touha zvítězit za každou cenu, to může být na škodu. A nebo třeba i to je touha někoho mít, někoho dostat, někoho po někom toužit, usilovat. Je to nátlak, který vlastně pořád v tom srdci je na nějakou osobu, na nějakou situaci. Ale já už dávno vnitřně vím, že je to potřeba nechat všechno plynout. Takže plynutí vás zatím nejvíc přibližuje tomuto. Komunikační čakra se zdá, že je nejblíže nakročena k esu kalichů. Máme tady velekněžku, která vnitřně ví, která je moudrá, která prostě stojí a drží si svá tajemství a zároveň dává svobodu. Zdá se, že intuice je vyřazená ze hry. Nedivím se s touto energií v srdci, protože tyto dvě čakry, jak víme, jsou takhle propojené a spolupracují spolu. Takže něco potřebujete uvolnit. Buď je to blokace v oblasti třetího oka, abych vám doporučil nějaké čištění na dálku třeba, nebo léčení. A já nevím, chodí mi tady delfíní šakty, nebo cokoliv vás napadne, nebo už jste možná tím přemýšleli, tak tam by to asi taky nebylo úplně od věci, co říkáte. Protože tady ta intuice opravdu stojí na druhý kolej a ty myšlenky si tam dělají, co chtějí. Doslova do písmene skáčou po té intuici. No a ten důvod je jednoduchý, aspoň z hlediska karet, protože vlastně jste zaměřený na nějaký výdělečný proces nebo na získávání financí a je potřeba toto jako respektovat, ale nepodřizovat tomu dění ve svých čakrách, když to tak řeknu. Jako kdyby tohle nemělo být tím, co vytvoří vaši spokojenost. Musí tam být takhle, rozšíření vědomí, co všechno mě učiní spokojeným, že to nejsou třeba jenom ty výdělky, kterými zaplatí účtenky, ano, je to velká část, ale taky potřebuju ten klid na cesty, potřebuju taky pořešit svoje vnitřní dítě, nepotřebuju se tolik vztekat, nepotřebuju se tolik prosazovat ve vztahu, můžu nechat věci plynout a trošičku si začnu komunikovat víc s tou intuicí. Já myslím, že takhle to teď v tu chvíli stačí. Budu vám přát, abyste si s tím nějakým způsobem zapracovali, aby vám to přišlo. No a budu se těšit. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šust, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoreňová, Zdenka a jednorázoví patroni
Atrin, Buzek Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Flídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Medicine woman, my chronopathy.